OK, takže čaute lidi, tady jsem zase já, Zoltán Novák. A potom do dalšího videa. Dneska si prostě zahrajeme Minecraft, tak. Můžeme na to, no. Já to zapustím, ne? Počítat. Co to je kurva? Jo, to je tady tohle. No. Ne. Tam takový špíš, prostě. Dobra, aspoň to. Pojď. Omlouvám se za ten palec. No čekej. Má velkou žízeň. Všechno? No, by to nebylo. Já za tím stopnu. Tak, OK, lidi, už to mám. Třeba si založíme nějaký svět. Dělej. Třeba to bude King je ne, tohle. Třeba King je borec. Třeba ne. Tím smající ty vole. No dá si. Sorry, ona na mě mluví babička. Počkej, tak třeba nějakého smajlíka, nevím. Tak třeba, čekaj. Děláme tohle. Děláme tohle. A třeba ne tohle. A jednou chvík. Tady. A máme to. A dáme si... Ne, já jsem blbej. Jsme to na životy. Jo, máme to na životy. Tak ty to sem. Aha. Ne, může. To ne. Prdeli. Však až tam budou ale chodit zombíci. Co tam je? Aha, to je bříza. A dneska to je i trošku očitování. Takže si to aj načitujem, no. No, jestli nevíte, tak se to dělá. No tak nejste dobří hackeři. Já jsem na to nějaké době přišel. Teď si tam maximálně načtu jídlo, meč, krunka, bránění. Nebo víte co, nebudeme čítovat. Maximálně si to ukážeme si zde. Čili si tam jídlo a postel. Tak vyskoč. Jo, on je blbej. Že to nechce vyskočit. No, sakra. On nemůže skákat. Jo, to je pěkný divný. Aha, takhle. Tak soráčno jsem na to přišel, to dělat v životách, jinak by tam šlo normálně vyskakovat. Uděláme si to zatím, když bude ten večer, protože nechci.
nevím, kde budeme bydlet. Asi nějaké jeskyni třeba tak. Teď si budeme vyrobit sticky, crafting table a prostě si budeme natěžit někam kameny a si můžeme udělat pec. Když si například dáme sticky 6, čekaj. A ještě 5 tady těch sráčů. A mám 8. Udělám tohle, 2 krumpáče, 1 tohle, 2 tyhle, 1 sekeru a 1 krumpáč, lopatu. Tak něco to potřebovat budem a já komu bych do prdele. Jak postupně, jo, tady to je ty vole. Takže si jdeme natížit dřevo a já to stopnu a řeknu vám až na. OK lidi, když já jsem tady našel pár kamení, byla to hodně krátká, já tam to natěžím a trvalo to asi tak 5-15 sekund, než jsem tam došel. Nechci dneska tak hackovat, protože se nudím, tak jsem si natočil video. Tak si natočím video. Jej. A jeho kdy točil takový let's play, prostě, že tak prostě všude. Neutíkej, stejně umřeš. Fů, ty smrdíš. Co je, babi? Babička. Natáčím videjko. Já sebe. Teď tě to zabralo do kamery. Ale na YouTube to i tak dám. Počkej, jak se tam dostanu? Jo, mám to. Aha, ještě pode mnou je. Čekaj, tak tady bychom se mohli ubydlet. Tady by to bylo docela hezké. Jejíž rozhodnutí, to je moje rozhodnutí. Že já budu bydlet někdy tady ve sráčovské prdeli, vole. Hlavně. Musíme jít ven. A když máme ty kamene, ještě třeba by se mohli udělat další styky a tam prostě postavíme věci, pičoviny a tak. Takže já už natáčím 8 minut, budeme to natáčet tak 14. Já mám limit 15. Co já jsem kurva ztratil ten barák. Já vždycky všechno najdu, takže já s nemám problém. A budu lidi, nebojte se, budu točit hodně díl, dost díl budu točit dobrý film Hunger Bar, zatím všechno. To nechám tak asi. Počkej, takže pojďme takhle. Kde mám ten vyjmenovaný barák, ty vole, no, to nenajdem, takže asi už. Kde je ten rozbitý stromek? Vole, už jsem to zase, jo, tady. Čekaj, tak tady to bude. Sem si dáme crafting table. Hop, ne, to, jo. A vyrobíme 8 sticků. Ne, to je proč vyrobím na krumpáče. Či vyrobím sticky. A já vlastně nemám skoro žádný kameň. To nevím, budu potřebovat. Počkej, kde jsou vyrobí sticky, ty vole. A to si vyrobím, hop. Tohle
No, mám 63 styků, to je docela dobrý, no. Chci ještě jdeme natěžit třeba, protože potřebuji na dveře. Blbý styky ve mě ubíhají. No. Ten dveře potřítí. Už tam vidím kamínky. Máme si. Už jdu potichu. A pak si ještě budeme muset natěžit dřevo, abychom si mohli vyrobit uhlí. Takže tady si uděláme takové okno. Tak tady asi se zabydlíme. Možná, ještě netuším. Počkej. No. Možná, nezabydlíme. Já tady budu hledat věci. Tady roztáhneš tu jednu žaluzu. No, tady to ne. Tak nejde vidět. Ale potichu. Dejte slyšet ve videu. Dobře. Dobré. Deser každý žije, když mi to řekne. Ne, mám mu rád, to byla prdel. Tak čekajte lidi. Vole. Tak vyhajče držím hubu. Není hlavně večer, že ona. Sakra, fix. Čekajte, tak se budu načítnout na můj titul. To je sakra, ty vole. Dělej, ty čusy, není zasranej. Kurva, toho jsem nechtěl. Ne, ty pičo už. Omlouvám se lidi, ale už mě to sere. Dáme tohle. Dáme kreativ, LZ. Uděláme tohle. Bude krásně. Dal LZ. Čekaj, tak lidi, to se si teď načkat, vidíte, že nemám nic, ani hungerbar. Takže víte, co si můžu dělat. Udělám si tohle a tohle. Načítnu si tak jen brněnko. No, tu postel hlavně potřebuju. Tortičky, ty máme tady. Tortičky a jídlo. To máme tady. Zlatý jablko a místo tohohle si dáme normální jablko. Lidi, jestli to je pro vás hodně, tak se vám omlouvám, jenomže já si to načítnout musím. Prostě to bylo video načítnutí. Ale na chvilku už budeme končit. Už budu mít 15 minut. Tak rychle to tady prostě no lidi, možná to nestihneme. A prostě pak bude druhá série. Já budu to mít tady. Tohle. Čekajte, tak asi tady se zatím zabít nemějí. A my se uvidíme pak no u druhé části. No a já bych se s vámi rozloučil a čusák!